byli hodně na svatbu, tak tady nebyli celý, no. Tu vodu máte vepředu, ta voda je tam vepředu, jo. Peníze nebo život! Kde máš tu korunku, Vicky? Čau, čau. Zdar. Super. Rozjezd, počkej ve dvě. Dej rychle tu korunku, Vicky. Peníze nebo život, přátelé. Tak a dej strejdovi do klobouku. To není strejda, tohle. Banditovi. Výborně. Banditovi. Banditovi, jo. Peníze nebo život, přátelé. Jak? Ahoj. Ahoj. To je takový hodnej bandita. Pojď sem. Davide, a vepředu je ještě jeden. Je tady. Jak dělá koník, Teresko? Jak dělá koník? Do klobouku, Kafe nebo máte nějaký hrnky na kafe, Jana říkala. Tam je v té febrace jsou hrnky a nějaký čaj. Je to Dana to. podívej, Do konca budete jíst. nemá pušku. Podívej se. Do konce, no, na každý volace. Já nevím, to mi říkala, ale podle lidí. Jak to bude vypadat. Tak šáhnout tebe, budeš tady běhat. Konička dáme do vlaku a ty budeš běhat. Původně jsem si tady toho kluka chtěl odvízt, ale teď vidím, že je hodnej, tak ho tady nechám. Já bych se tohohle bandity bál, hlavně ženy by se ho měly bát. Čau, Já ti teď podám ruku a jsi mrtvej, cestující tě ubijou, ty než jdeš na nádraží. A ještě nějaký upřesnění, tam kafe, čaj. Super, děkujem. Nebudem po vás nic drobný. Je vybráno? Stejně není. Je vybráno, splnili jsme. Jo, tak mi to Máš dobrý tým. Už po třetí, to tak musím. A už jsem ukázal. Super, Oča dorazí doma. Oča dorazí někdy po obědě, to. Tak Pozvem se, dohodneme se, ukážeme se normálně v kapově, nebo tak něco vymyslíme. pozdravuj. Až po vejplatě, teď jsem vybranej.
tak, no.